Ahoj, tak je tu nové video a s ním naše nová trasa. No tak ta nová trasa, tak to je, dá se říct, že to je moje srdcovka, protože jako jedna z prvních písniček, u který jsem jako dělal hudbu jako takovou. Byl napřed text, který se pak zhudebnil a na zkoušce jsme to dodělali. Dodělala se sloka, nějaký solo a byla písnička. Pamatuju si, jak to začalo vznikat a já jsem četl jsem si Horský kázání a u toho mě to začalo napadat. Ta písnička je mě hodně blízka smyslově, protože vždycky v životě něco vzniká, něco končí, něco se mění a je na nás, jak se k tomu postavíme. Myslím si, že u tyhle písničky začalo to vznikat chronologicky. První verš vlastně říká celou tu myšlenku. A ta nová trasa je vždycky znamením toho, že není potřeba to vzdávat, což vlastně potom i dosvědčovala i celý ten název, ty naše desky výzva, že vlastně ta nová trasa je taky taková určitá výzva, že nechat všechno za sebou a jít tou novou cestou. Na trase mě baví nejvíc to, co z ní vylezlo, když jsme ji nahráli ve studiu. Baví mě Šimonovo kytarový solo v té písničce. Myslím, že to solo je skvělý. Dál mě baví to, že ta písnička je hodně energická, že prostě perfektně šlape. Že se to prostě valí, protože tam něco děje. Baví mě její drive, baví mě tempo, baví mě synťáky, baví mě basa. Je to prostě moje krevní skupina, je to to, jakým směrem jsem se dřív, i teďka, i možná do budoucna budu chtít zaobírat. A baví mě to, že jako ta písnička mluví k lidem. A zároveň zpětně, když se podívám, že my jsme jim natočili, nahrali, složili prostě před x lety, ale je to aktuální, vrací se to. Já s ním mám takový dojem, že je to vlastně o té naší životní cestě, o té naší životní trase. Myslím si, že to je jako o řešení takových těch vážných lidských situací, kdy se může člověku stát, že neví, jako, co bude chtít, jaký má plány pro svůj život. Ten text se snaží vlastně popsat něco, co si myslím, že se děje každému z nás. Vzpomeň si, kdy naposled něco skončilo a ty toho byl smutný a zklamaný, ale díky tomu si mohl jít někam dál, díky tomu si mohl zažít něco nového, díky tomu vlastně ten život dostal nějaký nový směr, díky tomu poznal nový lidi, zažil si nové zkušenosti a tak dále. A myslím si, že to je jedna z našich největších pecek. To poselství si myslím té trasy je v tom, že ačkoliv se dějou v našem životě různé věci, dobrý i špatný, ačkoliv se prostě dějou věci, které se nám líbí nebo nelíbí, nebo imponujou, neimponujou, potkáme lidi, kteří nás můžou zradit, nebo lidi, kteří nám můžou zase pro změnu pomoct, ale je to vždycky impuls k tomu, abychom šli dál, abychom nežili minulosti a aby vždycky ten další krok, ten další směr, vždycky ta nová trasa, která vzniká v našich životech na základě nějakých nových situací, aby byla pro nás smyslově tou správnou. Sám jsem spoustu takových rozhodování ve svém životě zažil i během působení jako vlastně s klukama v kapele a i v osobním životě, takže každý den se musíme rozhodovat, každý den je to od potom prostě vytvořit novou trasu nějakou a nedělat to na základě stereotypu a na základě něčeho, co prostě má většina ráda.